gear for the morrow. I'm always doing about a dozen things at once. I overheard some of the soldiers standing guard outside the palace discussing a curious rumor. Regarding the Queen Regent? And an important personage, you mean? Indeed. Some suppose there is more to her relationship with this Batali dignitary than is publicly known. Clean and tidy. What else needs doing? Can't wait for the new equipment to come in. Přátelé, vítám vás back. Máme tady sobotní večer, budeme pokračovat v Dogma 2. Dneska začínáme trošku později, jak jsem teď nahrál vždycky docela dlouho od rána, tak dneska jsme se trošku spostili. Každopádně, to nic nemění na tom, že vás tady všechny vítám, přátelé. Užijte si pohodlí, půjdeme na to. Tak, my jsme tady včera dělali docela dost jakýhosi politikaření. Dělání takových spíš jakoby jednodušších, ne extra zajímavých questů, ale aspoň jsme se v nich posunuli. Dobrá, já si myslím, že bychom se mohli vydat do toho batálu. Co vy na to? To znamená, budeme se tam žádný vůz asi jezdit nebude, co? To vidíme nově ty materiály na té mapě, to jsem tam předtím neviděl. Každopádně my to teda budeme muset vzít... Nejdřív se jdeme vyspat do rána, a pak uvidíme. Jestli nás tam veme nějaký povoz. Tak se budeme muset docela projít.
Far and wide I've traveled. Now we've the vim to tackle the day ahead. Tak, naše playerka byla zase najmutá několika hráči, takže se Ready to forge on? naučila nějaké další questiky. To je dobře. Tak a teď zkusíme chytit ten správný vůz. This might be worth a read. Shall we take a closer look? Já ještě přemýšlím, jestli nemáme nějaký nový skilly, ale zatím asi ne. Tak. My musíme zkusit tenhle ten. Ještě bych mohl pokecat s touhletou ženskou, že jo, vevnitř. Tam jsme ještě nebyli. Some patrons can be rather demanding. Last night's patron was Ta nám pomohla v noci při té zdrhačce. Jinak, přátelé, už vyšla první jajíčková čeština. Koukal jsem na ní a je fakt špatná, takže zatím jsem ji nestahoval. Je to taková ta úplně nejhrubější verze, všechno je tam přeložené špatně. Jakoby fakt jako polovina věty je blbě, to vám to radši budu překládat zatím já. No doubt you're dazzled by my charms. They all are. Who will it be then? Takže tady si můžeme jenom najmout takhle děvu, jo? In case you haven't noticed, so if there's no one about, you might have to come. A kde je hlavní bordel, mama? That is quite the quandary. Always sets me to thinking. Whatever am I to do? What do you take me for? No easy answers here. What's this all about? I'm scared to fall prey on these meager wages. No sense dwelling on what others think. To vypadá, že ona to vůbec není. Ještě kouknem tamhle. Tady, hele. Should you wish to ply me for information, you will... Takže zatím nemůžeme jít. OK. Bit bland. What can I throw in? I should very much like to rejoin you, Master. An ox cart ought to make our journey easier. This ox cart's bound for the check. I'll need to see some coin before I let you on. Já jedem. Ten by nás měl odvést blíž. Praje. Čágos, Mike? Čágos? I'm in fine fettle today. What should I get up to today? Už pojedeme? Výborně. Is aught amiss hereabouts? Kurva.
this makes our enemy vindictive, but not necessarily easier to counter. Well done. Most impressive, Master. Pysuje. The battle continues. Outstanding. Strike fast and true, and our quarry shall fall. I've gained a hold on the beast. I concur. If we have any hope of victory, we must employ every tool and tactic at our disposal. Yes, of course. I see that. Arisen! Are you alright? Jak bodlí ten vlk. Shall answer for this. Lose my head. Tak, všechno v pořádku. Můžeme sednout. A jede se dál. A jede se dále. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Tak dobrý, to nám pomohlo. Teď teda musím chytit další, jo? Boxcard. Nějaký, co byl na další stranu. Ještě se podívám, co je tohle za ikonu. Welcome, sir. If you think me a liar, then buy something and see the truth for yourself. Ah, I see you desire one of my masterpieces. Very well. Jo, nám může něco jako duplikovat, jo, nebo co? Hele, dělat, to je ten, co schránil ten frajer, ne? Na tu misi. Takže ten musím koupit. Ah, I see you desire one of my masterpieces. Very well. I shall have your order crafted in good time. A little patience is all I ask. Many thanks to you. Ještě tam bylo take forgery, jasný.
Jasně, tady můžeme prostě ty věci duplikovat, to nám může vyrobit ty náhrady za to, jasně. The Jadeite orb is safely in hand. Welcome. If you think me a liar, then buy something and see the creation of a masterpiece takes time, sir. Pray do Jo, not akorát tak rush me. chvilku trvá. Hope to see you again. Jasně. Dobře, tak aspoň máme ten opál, to je fajné. Oi, you there! You've just arrived in town, haven't you? Ale vy jste zrovna přijeli do města, I co? don't mean to pry. Nechci na vás tlačit, It's my ale grandson, jedná a se o boy mýho by the name synovce. of Rog. He's gone missing. Proč se Pray ztratil? tell, have you seen the... Morris, I've just found out Roger's been abducted by beasts. Že Roger unesli monstra. What? I've just heard news. Rog was seen being dragged off by wolves. Že odnesli nějaký Oh, vlci my nebo poor co. boy. We must go rescue him at once. Musíme ho jít zachránit. Morris, think what you're saying, friend. We can't go charging off after the lad. We are no match for such creatures. On říká, že ho musí jít rychle zachránit, Luc mu říká, že nemají proti těm vlkům žádnou Do you šanci. truly expect me to do naught but twiddle my... The soldiers won't do aught for him. We'll concern it all. A že pro něj vojáci nic taky neudělají. What else am I to do? If I do not hasten to Já the jim pomůžem. do true, if you return him to me, I will be... Shall we seek some answers? Čekaj, já jsem se chtěl ještě podívat, jestli třeba nemají nový zbraně, protože už máme level 21. A tam jich bylo fakt jenom pár. Well, hello. Oh, there's always demand for weapons. Jo, tady už mají nějaký zbraně, ale... No ale furt jako nic extra. No, abych kupoval třeba armory. Particularly near the border, where quarrels occur every Já other si day. počkám. Always a pleasure. Třeba pak narazíme ještě na nějaký lepší. Well met, sir. How's the day treating you then? And nary a coin to show for it. Barely slept the wind. Fine vettle today. All this worrying's giving me a leaky back. I don't believe I had any visitors today. Begone! I have no hospitality to extend to... Tohle bylo. Only fools and urchins boast of their coin.
se možná půjde dostat až třeba večer. Hele, je tam další. So, you seek to enter Batal, I presume? Že chceme do Betalu. I'll have to check your permit. A že musí zkontrolovat naše povolení. Leave this place at once. You have There's a ladder here. To my We ought to nemáme. put it to good use. Je tady se jim zase sedou ty FPS, jo. V těch městech je to fakt hrůza. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Hej, co se to tady zase děje, ty vole, v těch městech je to fakt hrozný. Zvlášť tady u té věže, nevím, jestli to dělá ten oheň, nebo co to je, ale... Tady je to teda hrůza. No a ona říkala nějaký nápad, jak se tam můžeme dostat? A kam jako? Jako tady? At once, master. Tady neuděláme nic. Takže si musíme sehnat nějakým způsobem povolení, jo? No, pojďme odsud pryč, ať máme normální FPSka. Možná, že by nám pomohla ta maska? Ale jako my potřebujeme povolení, to nebude závislý na tom... Aha, jasně. Tak jo, tak to pomůže. A nebo musíme mít něco pro research laboratoř. Jasně, takže si musíme koupit tu masku. Když nám to tady píšou. No, pro laboratoř nic nemáme. Takže předpokládám, že musím běžet pro masku. Že tohle jste pochybu, že nás někam dovede, nebo jako... A fine place to harvest some ingredients. Já to zkusím, když... Shall we see if there's ought to be found while we're here? Ale tam nevyskočím. Oof, that was close. Wonder if there's any easy work. It's this way. I've not trained for this. Anyone got coin to spend? A nebo nějaký questík, ale to bude asi lepší koupit tu masku, co? Looking to gain entry to Murden's Manor, are you? Good luck. First, he'll sweep you a look from head to toe. Then he'll ask... That pawnce. You'd think he'd know not to expect noble man. A nebo se musíme nějak dostat do domu toho frajera. Což by mohlo jít v noci, tak počkej, tak já si jdu odpočinout teda. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here... We must rest. Though the sun... We could do with a lantern's light. Some light would be welcome. Thank you. Go on, have a look.
might I be of service? Tis so dull. No hurry to leave. One must take pride in their charge. I don't believe I had any visitors today. Begone! I have no hospitality to extend toward... Let me get that. Ten taky reaguje na to, co máme na sobě, sakra. No, tak jdeme pro masku. Dobrý pane, to já se jdu jenom sem takhle podívat. This looks as if 'twould fetch a hefty sum. Whether or not we make the sale is for the arisen to decide. Dobře. Mě to FPSka fakt serou. Greetings. You are the Tell me, in your comings and goings, did you happen to encounter a man by the name of Ofulv? He seems to have vanished while in possession of a treasure known as the Jadeite Orb. My fellow merchants are scouring the city for him as we speak, but have had no luck as yet. And if I may be candid, our primary concern is not the merchant, but rather the orb. 'Tis an item of precious importance to myself and my partners, you see. I must see it reclaimed, post-haste. On schání ten orb. And in my hour of need, who should wander by but the good arisen? What say you? You will be rewarded handsomely. So, how goes it? Did you manage to retrieve the Jadeite Orb? Very well. Pray... Tak. Hele, to je dobře, já jsem si tady nechal z prdele vyrobit tu repliku, tak dám tomuhle borcovi tu repliku toho orbu. Jestli už ji má hotovou. Welcome. If you think me a liar, then buy something and see that the creation of a masterpiece takes time, No, ještě to nemá. Hope to see you again. OK. Nevadí. Tak já jdu zatím pro masku. A tady za tím borcem se zastavíme hold až později. Tak, kde je ten s těma... Je tady. Well, hello. Oh, there's always demand for weapons, particularly near... the border, where quarrels occur every other day. Always a pleasure. Počkej, tak to bylo taky u toho borce s těma padělkama teda? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Asi jo? Welcome. If you think me a liar, then buy. Jo. Something and see the truth for you. Many thanks to you. Tak teď zkusím zajít k tomu jeho baráku zas.
I don't believe I had any. Be gone! I have no hospitality to extend. Jo, tak u tohohle borce to není o tomhle, dobře. No tak to já jdu na lavičku. Počkáme, vezmeme si ten padělek, ten dáme tomu obchodníkovi. Fancy a look at my wares? Suppose that's enough for one day. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. What do you want? Nic. Tak už to máte, pane, pro nás hotový. Čau, Diadolo. Čágos. Contrary to the name, this little shop of mine deals in naught but the finest treasures. No, v poho. Jako v těch městech moc poho nejsou, no. If you think me a liar, then buy something and see the truth for yourself. The creation of a masterpiece takes time, many thanks. Nevadí, tak já si jdu zatím obstarat to. Give me a moment to think, will you? Jo, počkej, a tady jsme přijeli, potřebujeme na druhou stranu. So, you seek to enter. Leave this place at once. Jo, tak na tohle to zatím žádný efekt ještě nemá. Dobře, to znamená, můžeme jít teda udělat teďkon quest s tím Rogerem. Excellent find. Tak jdem. Ten je dokonce časově omezený. Tak to se mu měl jít asi pomoct rovnou, co? Let me think on this a moment. Not good, what kind of... Proč to máme? Poor Rog. He truly is a lovely boy. And he's delivered me my remedies many a time. I still recall his smile when he told me about the poor Rog. Well, I see. The flowers that bloom around here glow come nightfall. Říká, že květiny, co tady kvetou, v From noci what I can svítí. glean, the petals absorb the sun. Isn't that unusual? We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Jo, to možná jo. Here we go again. To arms. By your lead. Tak to si můžu tu masku sundat.
was well fought. There's no one standing who might say otherwise. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Chyba co má čekal, jestli to není nějaký vole. I'd wager there's loot to be found here. We ought to take Oj. The arisen has been drenched. Well done. Dead? This battle is ours. I shall heal you at once. Wait a moment. Dobrá. Když jsme to na 2K, tak já to tady dám trošku víc. Let this be a dream, a nightmare. That's kind of you. There you are. Oh. Že jsme hodný a takhle to nemusím překládat, ne, takovýhle easy věci. Počkej, tady ještě vykřičník. Would you mind coming over here? Jo, jasně. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. To už možná jdeme pozdě, tyhle, to už možná chlapec, vole. Hele, Geralt. Over here, if you please. Tohle to jsou ty kvítky, jak říkala ta holka? I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow.
Počkej, a co to má společného? Jo, takhle, oni chtěli, aby jsme šli večer totiž. Určitě. We've little need for a campsite at present. Let us return once we've grown tired from our labors. Proto je tu i ten campsite, že jo, abyste si to přepli, tak na tu noc. Určitě. Proto je tu i na pěšáky, že jo, kamen na pouny. Dobrá. Hele, můžou no, už nám i umřela jedna. Nám skočila do vody. Takže jo, můžou. Stejně jako my. Tis important we stock up when we can. After all, we're not like to stumble across what we need so far afield. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours' sleep? Good sleep is the key to a good adventure. We could do with a lantern's light. 'Tis a glad thing I came prepared. Thank you. Já nemám to palivo do toho. Here we go again. We fight. To arms. Understood. What? I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. Outstanding. This should help. You defeated when their skulls beyond repair. Hej, ale taková se nemá na tohleto žádnou odpověď, ty vole, když nemám žádný krytí. Jakmile nás začne někdo jako spawnovat útokama, tak já prostě neudělám nic, jako. Vidíte? Já prostě neudělám nic. Ne, mně to přijde zatím, jako by ta taková, že vypadala pěkně, jako co se týče vizuálu, ale zatím mi přijde jako taková jako hovno. Jako prostě, ta stava je dobrá, ale jako nemůžu blokovat shieldem, nemůžu nic z toho, jo. To je takový dost na prd. Focus. A moment of indecision will spell our doom. I am well aware of the potentials. To bolelo. We must rally. Panicking will only play to the enemy's advantage. Understood. I shall finish this for the Arisen. One of our
number is unconscious. No tak, pojďte po něm někdo. Já mám prostě osady. Let me get that. To zase měl dávat možná větší pozor při tom questu, když jsme se tam o tom bavili, protože... I když já vlastně můžu najít pauna, který to bude vědět, že jo? Takže... I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. 'Tis a pity we must part after sharing. Počkej, a proč nemůžu si tady zvolit zase tu specializaci, jako jsme to mohli, to jde jenom u těch velkých kamenů a tady u těch cestovních se dají jakoby vyvolat jenom ty, co jsou jako tady, jo, asi. Ale no tak do piče. Teda by měla vědět, jo. They say thieves strike swift as the wind, and sudden as a thunderbolt. I shall endeavour not to disappoint. To je drahá. No, vypadá dobře, beru ji. Shall we discuss tactics now or later? Čau Marek, díky za info. Vím o tom, ale ta čeština je jakoby hodně špatná. Jo, já jsem většinou pro ty AI češtiny, je většinou máme, když to prostě streamuju pro lidi, abych do toho nemusel povídat a bylo to přeložené. Ale když jsem viděl, jakoby, jak ta čeština vypadá, tak to je fakt jako hodně špatný. Když to je přeložený strašně krkolomně, jako. Jo, jak je tam ta starší angličtina, tak prostě je to přeložený. Fakt jsem koukal na chvilku a jako rozhodl jsem se, že zatím budu překládat, zatím tam takovouhle češtinu ještě dávat nebudem. Že to by vám jako ani nedávalo moc smysl. Spíš mi to přišlo, že tu hru je trošku kazilo. Ale jako pro někoho, kdo vůbec anglicky neumí, tak samozřejmě to lepší je. There is a rumor whispered among pawns that I have oft pondered. The gist of it is, when pawns travel beyond the rift, we can contract a peculiar illness that imperils the lives of those around us. At first, we are only restless and excitable, but in time we become so unruly
that even the Arisen holds no sway over us. Indeed? Well, we shall have to remain watchful, lest one of our company should start showing signs of this sickness. Akorát tohle jim teda moc nefunguje, no. Že mi ukázalo, že ona bude vědět cestu k tomu questu. A nebo to ukazuje, že ona jakoby umí vodit na questy. To asi nezjistíme. Že tady my absolutně nevíme, jako kde toho kluka máme najít. True enough. Tady jsme měli sakra dávat pozor, co říkají. Čekejte, co říkali v tom... Such a magnificent tapestry of stars. V tom městě. Indeed, you are correct. Než jsme šli. Ona říkala o těch svítivých kytkách, jasně, ale z toho jsme se jako nedozvěděli nic. A ta paní před ní... Jo, on jí říkal o nějaký flowerbed, o kterou se stará, která je na kraji města, on the outskirts of the town. To bude ono. To je naše stopa. Jenže outskirts of the town, ty vole. That battle took more out of me than I would have liked. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. Ne, my musíme jít zpátky a musíme pokračovat tam tou cestou a zkusit to tam prozkoumat.
Proč tady je vykřičník? Might you consider lightening your pack, Master? Já, to Lessening je... our load will help to keep us light on our feet. Jsme na dobrý stopě, podle mě. Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. Tyvo, co tu dělá? I think not. I'll gather this. It might be of use. By your command, Arisen. Ale furt jsme nic nenašli, co? Malýho chlapce, I'll vole. go and open the chest. I shall fly to your aid, Master. A tady už nevidím žádný kytky, no. We could do with a lantern's light. Allow me. Thank you. Ole, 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 ole. This ends here. Kamenej, ty vole, zmrtelem. Efficiency at its best. Let us aim for greater precision with our next attempt.
A to by šlo třeba kladila, no, protože já prostě nic nemám, no. Jakmile se neotočí na to její bříško. No, výborně. Nazbíráme se z nich ty materiály. A tohle asi není to místo, kde najdeme toho kluka. Ale co mě zajímá, kam nás to zavede? Battle is best avoided here. Teď já se tam ani nemáme jak dostat. Jo, tak ten quest mě teda hrubě nebaví, přátelé, ale to je fakt nůďo, extrémní hledat tohohle parchanta. Asi ho nechám, vole, cípnout. To mě fakt jakoby nebaví. A já jsem nějaký přeložený, nebo proč? Jo, my jsme těžký, jasně. No. Hrou. No nic, hele, asi to stáhneme. No dawdling. The arisen calls. I am well aware of the particulars. Tady chlapce asi nenajdeme. To je škoda, tohle je první quest zatím, který jsme potkali, který mě fakt jako nebaví dělat. Je to oprus. Žádná stopa, nic. Prostě, vole, tady budeme běhat jak šuliní. Jak šulisti. Ještě ten quest, který už tam byl asi 3krát, jo? Prostě hledat nějaký dítě v lese, kurva. To by mohlo být to něco lepší, no. It is not long till daybreak, master. We need hold out but a moment longer. My curative magics are at your disposal. Halt, if you please. It is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time.
asi mi to stačilo. Možná si máme ještě promluvit s víc těma lidma. A ještě zkusit něco zjistit, kam chodil, kde byl. No jo, tak to víš, ty vole, se to snažím vymyslet, ať si s tím nemusíme srát, tak chápeš. I'll take that. Ne, to jsou, hele, to jsou jakoby prostě vojáci, co potkáš v tom světě. Navíc to vypadalo spíš jako ženská. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we... The flowers that bloom around here glow come night. From what I can glean, the petals absorb. Isn't that unusual? Poor Rock. And he's delivered me my remedies many a... I still recall his smile when he told me about the beautiful flower bed he tends to on the outskirts of town. Oh, Rog. Jo, že se stará o nějaký kytky na kraji města, no, ale to je... To je špatný info přece. Na kraji města, vole, jo. To může být na druhé straně. Já ještě zkusím... Ale nebudu přece brát novýho pouna, když jsme teď za tu dali ty pointy. Asi se na to nakonec vyseru, to mě fakt nebaví. An ox cart ought to make our journey easier. Fewer monsters are to be found on the main road, though carts travel only by the sun's light. Co to bylo? A tady to taky šli předtím. Tak to jsem z toho teda jelen do piče. No nic, na to už budeme mít hotový ten padělek pro nás. Jak jsme právě včera dělali dost takový questy, které byly takový jako dost jako pruderní. Tak jsem doufal, že dneska se pustíme zase nějakého dobrodružství, tyhle, a zatím... Welcome, sir. If you think me a liar, then buy something and see that the item you requested is complete. Here you are, sir. Use it well. Hope to see you again. Tak. Teď to můžu dát tady tomu frajerovi. So, how goes it? Did you manage to retrieve the jadeite orb? Tak dáme mu tu imitaci. Ah, splendid. You've my thanks. Before we discuss your reward, however, there is one final matter. You see, in my line of work, trust is paramount. And come, I trust old Ibrahim's eye most of all. Let us pay a visit to his little scrap store. On chce ověřit ten kamen. A chce, aby jsme zašli tam, kde nám udělali ten padělek, tak to jsem zvědavý. To jsem zvědavý. Ty nevíš něco? No jdeme. Good day, Ibrahim. Would you be so kind as to examine this Jestli by byl tak hodnej a ověřil mu to ten jadeite orb. Now I have a bit of business to attend to while he performs his appraisal.
Jo. Že to bude chvíli trvat. What is it? The appraisal's not yet done, and I must needs concentrate. Já musím ještě uplatit, jo. What's this for, then? That shan't get you anywhere, I'm afraid. Sir Everard's paid me quite a sum to handle this appraisal, I don't mind telling you. To je zmrt skurvenej? Ani litr nestačí, ani 2 litry nestačí? You're a persistent one, aren't you? Gold's all well and good, but I shan't risk my business for a full pocket. Ty zmrde. Heavens fend. That's more than I can refuse. Že je to víc, než může přijmout. Very well, I'll do as you bid, but I shan't be making a habit of this. He ought to be finished by now. Come, let us go see. To je trošku jaký klanky tohle. Dobrý, jdeme ověřit teda, jestli... You have done your title proud, Arisen. This jadeite orb is indeed the genuine artifact. Myslí, že to je ten pravej. Tyhle, to jsme mu za to dali teda dost. My partners shall be most relieved to hear of its return. You have certainly earned your reward. I trust you will find it satisfactory. A že jsme se zasloužili naši odměnu. And I do hope you will permit me to call upon you again, should aught. True to his word, Sir Everard has paid us handsomely for the orb. And plentiful coin is always welcome on our 12 journey. litrů za padělek. Well said. OK. No, ale co ten kluk? The flowers that bloom around Já from to what nám I říkáš can po glean. třetí. Isn't that unusual? To nám říkáš po třetí, holčičko. Jenže já budu muset jít podle mě v noci, abych viděl ty stopy těch listů. My heart shies from the thought of using it for deception, but that decision is not mine to make. I enjoy tackling fierce foes. Ne, pane, díky. To nechceme. No teďka ale běžíme zase zpátky do toho, ne? Teda ten quest, to nám byl večer dlužnej. A taková píčovina ještě. No. At the outskirts of the town. To je prostě kolem toho města, do piče. A tady jsou všude prostě skály, jo. Že by to bylo nějaký, vole, pole květin třeba? Všimli jste se nějakýho, že bychom kolem nějakého třeba šli? Kdybych tam bylo nějak víc. No to je ta samá cesta, ne? Ne, tady to ještě nemáme objevený. Tu se nás řítí hoši, vole. Celý netěšený. We are under attack!
One might confidently call that a resounding victory. We mustn't allow us. We should be able to move this boulder with our combined might. Shall we set it rolling? A kdo to mluví? You're gonna regret that. A losing battle ain't worth fighting. Can't say I like that. Kdo to mluví? Looking to rush to your death. Might I be of assistance? Jo, kdybychom přiběhli dřív, tak jsme to mohli roztlačit na ně prostě. Allow me. Yes. Já jenom nevím, proč nám toto furt ukazuje vždycky ty vykřičníky na těch místech, když se to dá dělat jako úplný hovno. No nic, tak nejmodřejší bude asi udělat to, že půjdeme zpátky a poslechneme si, co říkal ten starý chlápek. On se zmiňoval o nějakých vlkách nebo něco, tak možná říkal něco, co mi uniklo. Že tady taky nevidím žádný. Kitky. Pray, allow me to open yon chest. Ale. Ah, a ballista. These have quite a long range. 'Tis not how we use this, but when that counts. I imagine it would be most beneficial in combat. Tak pojď trošku sem. Not fail you. Might I be of assistance? Our foe has been knocked off balance. Grab hold and drag it to the ground. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Its heart is most vulnerable. Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done. Strike it hard while it's exposed. Co to bylo? Co to kurva je? Tam byl nějaký silence. Jsem si měl ten tutoriál rozkliknout, co? Ale začíná to pro mě trošku ztrácet tempo, ta hra. Jakože... Já jsem schválně šel trošku jakoby mimo ten hlavní příběh a ty vole jako... We could do with a lantern's light. Some light would be welcome. I am grateful. You can count upon me to return the favor. Ten souboj mezi nimi je takový klanky, koukám. Might I be of assistance?
I shall see it done. Ty vole, teď se mě se schovej tam, jo. We are under attack! Our foe has been knocked off balance. Grab hold and drag it to the ground. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Ach jo, tady to je nějaký klanky, ty vole, ta hra. We are to Fakt jako retreat, hodně. then? Let us defer to the Co arisen. to je? True enough. Focus. A moment of indecision may spell our doom. OK. Já možná musím nejdřív jakoby tam přijít, aby ten souboj mohl začít. Každopádně sundovat drakem je zábavnější, než nahádět nějakého malého parchanta v lesích, takže to uděláme jako tohle. Putrid Cave, jo? Tak vyřešíme tohle a půjdeme tam. We could do with a lantern's light. Allow me. Díky, Mike, díky. You can count upon me to return the favor. A byl jsem dobře tam dole, jo, nebo co? Jak tam byly ty kamenné ještěři, jo? Tak já musím podle mě nejdřív sundat tohohle velkýho. Asi bych si mohl předtím odpočinout, ať nemám půlku HP. Ne, mě nech. Ty vole, co dělám na drakovi? Už nemůžu dělat nic. Jo, dobrý, tak jo, takže si jdeme nejdřív. Tak nejdřív budu teda řešit toho kluka, já potřebuji totiž si i dát to kempování s nima. Ať máme plný život. Nevěděl jsem si, že už bude ten kluk mrtvý, takže to celou dobu ještě jakoby budu hledat fakt jako hovnu. Ale tohle místo je dobrý. Takže říkáš Putrid Cave. Ancient Battleground.
Jsme byli tady, že jo? Jo, hele, tak ať se nemusíme vracet. Tak tady máme kemp. Takže já se vyhýluju. Budeme sundat tohohle dráčka. A pak můžeme jít tu samou cestou a napojit se tam na to. I've an inkling this place will yield a rarity or two. Well spotted. Shall we see what we can find? Víc zprava na mapě? Počkej, vydrž, já jenom udělám kemp. To si hodno, že jsi mi takhle s tím hopnul, protože já bych se sám na net třeba nepodíval, ale když mi to poradí někdo z diváků, tak mi to nevadí. Když to řekne někdo ze sklípku. Tak dáme si pořádnou chálku, přátelé, s nima. Teď jsme nabití. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours sleep? Good sleep is the key to a good adventure. Dáme ten fight v noci, to uvidíme hovno. Ale ten kluk ten už bude dead, no. To se nám nepovede splnit ten quest, bohužel. A ballista. These have quite a long range. This could grant us an edge in battle, if we use it well. We could do with a lantern's light. Allow me. Thank you. I shall come at once, Arisen. Overjoyed to have completed the task my master set for me. I concur. Hang in there, master. I'm coming to assist. Might I be of assistance? Wary. It is a foe we've not yet encountered. Chyba, co sem pro mě jde? Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done. Now, while the heart is exposed. Open your eyes. Tak, léčíme rychle. Worthy of caution, not save our best will do. Violin.
We are none of us alike in vocation. One should think we'll be able to counter whatever comes our way. I see it as a glad thing. We are well poised to supplement each other's strengths. Proč je ten drak takový divnej? Jo, tak toho ještě asi nedáme, ale... Možná tím balistou, když se mu trefím do toho srdce, no, ale ten ještě, ty vole, lidi. Má nějakých 6 životů po sobě. Takže nejdřív asi budeme dokončit toho kluka. A pak se budeme starat s tímhle. Takže. Počkej, ten kluk na nás nepočká, zatímco tady ten Drago. Tak a jak jsi říkal, Mike, takže mapa a je to spíš vpravo, jo, říkáš. Takže někde jakoby tady, jo, tady v té oblasti prostě. Right. Bude asi neúspěšný task, protože už ho dáme nějaký druhý den. Should your pack grow over full, have no fear. I'll lighten your load by... Ale nevadí. I've an inkling this place will yield a rarity or two. Well spotted. Shall we see what we can find? Víš tam, kde jsem skončil a pak tam dojdu, no ale jako kdy vysíš? Předtím, jo, jak jsem... It has a resistance to ice. Well done. Tam, kde jsem byl, musíš mi říct, jakoby, popiš mi ten moment. Ale já se asi budu muset jít i vyložit, protože ta stamina mě jako fakt točí. Když furt máme average, takže bychom měli být jako v pohodě, jo. Ale my máme nějaký negativní perk, takže to možná může způsobovat taky. Těmu bereme jenom magii, no. Pojď no, blesky, pojď. Pojď mu tam poslat. Výborně. Tak. Dobrá, hele, takže já se jdu vrátit takhle k tomu městu. Jdeme tam doprava. To hezky nebyly ty tvorové, jasně. Tak to bylo... I'll collect that. You needn't trouble yourself. Myslím, že...
Počkej, já to jdu takhle. Battle is best of me. I cannot fault your prowess. Focus. The battle continues. Splendid. The arisen has been drenched. No pojďte, to nemáme jít na tu harpy. I shall aid you directly. Take that! O to se ani hodí, to znajebňovací kouzlo. Furthermore, oft do we call on you to carry the burdens we cannot. I must thank Tak you. a tohle byla Your ona. toil keeps me light on Ta my jeskyně, feet. akorát jsem šel z druhé strany. Ah, oxen. 'Tis best to leave harmless creatures be. Ty krávo, tak tenhle ten quest, to je teda voser z prdele, ale úplnej. Ten je fakt hrozný. Ty píčo. To je jako, to je voser teda. Can't imagine we're in need of a campsite just now. 'Tis enough to make camp only when the need arises. Nazdar, Kouky, nazdar. Jo. Mayhap you will think this a trifle, but one master I served was quite the carefree Jasně, soul, jasně. shunning armor in all its forms. Words worth hearing. We cannot break it from this side. Really now? Now, what might that be? We ought to take a closer look. Ta se nedá rozbít ta stěna, co? Nedá. A tady taky už nikam nejdeme. No nic, tak tady odsaď do píče.
Ty vole, až mi příště někdo se mě zeptá v té, že si mu pomůžu najít jeho dítě, tak mu řeknu, chlapče, vyliž si prdel. Ani náhodou. Navíc ten náš borec se po 10 krokách, vole, unavený udělat další. Já mám první takový ty momenty, kdy mě ta hra trošku začíná srát, no. Tak. Tamhle vidím další kytky, jasně. Tak, tady máme tu jeskyni, ve které jsme byli, to je tady, tamhle. Tady jsou i vlci. Tak to bude ono. You have my protection. Tak to furt není to jeskyně, ty vole. Na druhou stranu. Tady jsou další růže, tady jsou další. Jsou to furt častěji a častěji, takže jdeme asi správně tudy spíš. This battle is ours. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it. Můžeme jít dál, s tím už jsme bojovali hrozně moc krát. It seems we have enraged our foe. Might we not use their rage to our advantage? By your lead. Well done. Oj! Caught you. You'll be alright. Hezky na prdel. Just yonder looks to be a... Yon statue makes for a fine landmark. Climbing it would grant a clearer picture of our environs. Ox carts make for relatively safer travel. It would allow us to save our strength. Assuming we're not attacked, that is. No to je taky pravda. Tady někde ten oheň dokonce je, ne? Tady jsme byli na druhé straně už, teď jsme koukli tady, jasný. An impressive view. We can infer much of the lay of the land from here. Snad tam takovéhle questy nebude víc. Ty třeba včera byly taky hloupý, ale aspoň jako šlo nějak normálně dělat. Tenhle ten je teda Right you are. hrůzný.
A lupneme si zase věci do toho. Do truhly. Že tomhle je fakt otravný, jak ten boss nemůže ani běžet. To můžu dělat jenom v hospodě, co? I could venture to say how many times we've To je škoda, já si myslím, že v tom kempu by to mělo jít dělat. come to be rather familiar. So long as we are safe and warm, I care not where we rest. Uvedit si nemůžem. We could do with a lantern's light. Allow me. Thank you. Tak a když si chci, já si musím tu lucernu nějak... Jo, přidat olej. Jasně. Tak dobrý, takže jdu teďkom tam, kde jsme byli, jo? Kde byly ty okvětní lístky, tam, kde byly ty vlci. A jim teda rozdělím ty věci, ať můžeme trošku víc běhat. I když to bych jim toho musel dát hodně. Ale Terovi bychom něco dál mohli. Ale to je to, co jsem říkal, to nám zase tak nepomůže. A nebudu jako špatně, vole, a mám to sledovat spíš nahoru? Protože už jsem jako fakt docela daleko. I will protect you. Okay. Dare I say it? We trounced our foe well and true. Overconfidence is goblins, master. I expect this would fetch a fair sum at market. A fitting reward for a rigorous search. Pojď sem, no.
Já. How are we to rectify this? I know not where to begin. 'Tis our duty to bring back word of what transpired, however loathsome. Nezachránili jsme ho, bohužel. Nevadí, s tím jsme tak trošku počítali. Jdeme zpátky, hlavně, že tady ten quest máme jako ukončený. Protože to byl jako fakt quest z prdele, no. Tohle to je hrůza. To je fakt velká nuda. Doufám, že takových už tam moc nebude. Tak. Vyjdeme tam i tudy? Jo, to se kon proběhnem. Would that such tranquility could last. Dobře mu tak hajzlovi, neměl se, vole, neměl chodit tak daleko sám. Já si myslím, že ta stamina by měla být nějakým způsobem chytřejc vyřešená. Při těch soubojích je to jasný, ale třeba když takhle běhám po tom světě, tak by to mělo mít třeba jakoby menší úroveň toho vyčerpání nebo něco, protože jako... Ah, I'll take that. We might find a use for it. Hang in there, Master. I'm coming to assist. Thank you, thank you. No. Pojďte se na ně. I knew you would prevail, Master. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. And we can't leave now. Bodlí do patela. S tý staminem je fakt ale mrdné, jako. A to už máme 21. level, já si myslím, že to bude zlepšovat, ale zatím se to nezlepšuje. A to nosíme i lehkou zbroj? Jo, prostě. Yon path leads not to our destination.
If you would prefer to explore, I shall guide you another time. The Arisen decides our path. We have but to follow. Nebo kdyby šel třeba aspoň namíchat nějaký, nevím, třeba cestovní lektvar, který mi na 5 minut nějak boostne staminu, nebo něco takového, ale na to jsme zatím nenarazili. Jo, ale sami víme, my víme, prosím tě, my víme. Tak, sorry pane, nevyšlo. Bohužel. Sir, do you have any... What's this? No, I hear. Pane, rád, že to slyší. Bohužel. This experience has left scars that shan't soon fade. It was a lesson hard learned, but a lesson all the same. Dobrá. Right you are. Tak. Teďkom přemýšlím, půjdeme na toho? Jo, já musím jít nejdřív do noclehárny a musím si vyložit věci, že z toho by mi jako fakt jeblo. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll... Ne, to jsem tam, no, to je jedno. Tohle použijeme. Find a bit of peace and quiet. Pleasure doing business with you. Tak. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here... At least, you'll find a bit of... Many thanks. Tak, to bychom měli. Teďka budeme nějak muset pořešit tu propustku. Přemýšlím, kdo by to tady mohl zařizovat, tu propustku, nebo ji tady možná někde najdeme.
Tady už jsme byli v tomhle baráku. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Proč nás upozorňují na ten žebřík? To mi řekněte, co tady z toho místa můžu jako udělat. Nic? So, you seek to enter Batal, I presume? Leave this place at once. Jak nám řekne úplně, jo, takže ty chceš do Batalu a pak leave this place at once. Ale tam je nějaký vchod. Jo, ne. Ale sakra to tak vypadá, co? Tady je napsané to, jakoby proč se to může... Mohli bychom si asi nasadit tu masku. This is the only way to live. Free as a bird. Hard to make ends meet these days. What I can do for you? Tohle ten borec tam taky něco bude, ale tam moc netuším, co s ním udělat. On se vždycky jenom tak přijde podívat. I'm not here to talk. I'm on duty. Ty jsi ve službě, jo, teďkon. Co kecáš? Tady máme... To jen tak, ty máte stůl plný žrádla tady. No problému. Jo, kuň by byl fajn, no, ale... Jako určitě, no. No, spíš si myslím, že ty asi nejdřív musíme progresnout tam. Aby jsme dostali... Že tady ten vole se nás vždycky jenom podívá. A jde do piče. A jinak se tady asi nic moc neděje. Takže se vrátíme. No tady to už jsme všechno prošli. Tady nic jako nevymyslíme. Já už to docela chápu, no. Na začátku zase tak znát nebylo, tady už to začíná být znát, že ty questy začínají být strašně jako... Takový jako... komplikovaně nudný. Ty vole. Trošku škoda. Might as well take a look while you're...
A to je nějaký lepší camping kit? Tak ten beru. Here, eh? A můžeme prodat ten... Tak. Se třeba nedá koupit ten permit u nich, jo. Ale to asi ne. Můžu nám udělat znovu, pokud jsme Beastion. Na to máme tu masku. Stop by, Densu. Ale asi to nebyl nikdo, s kým bychom tak jako mohli pokecat. A oni tady nemají třeba hospůdku, že by se mohli tam někoho najít. Mají tu gildu, ty jsme ještě nebyli. Asi bychom si mohli vylepšit nějaký skilly. Proč by ne? Welcome, sir. After all, 'tis folly to linger on a single vocation when there are so many exciting... How goes the collection? Dostali jsme rank of vehemence. Tak. Jo, toto se mám určitě. Tohle by se nám taky mohlo hodit. Do come again. Fancy a look at my wares? Tak, dobrá. No nic, takže asi počkáme, jo, ještě jsem si chtěl vzít ten prsten. No, a ještě teda jednou zajdu k tomuhle.
To furt stojí. Welcome. If you think me a liar, then buy something and see the truth for yourself. Aught I can help with? No nic, tak se vrátíme tam do toho původního města, doděláme ty questy a pak sem přijeme později. Protože už jsme tu strávili jakoby dost času a je to nuda tady v tom místě, je to prostě nic se tu neděje, nic tu člověk nemůže dělat, prostě to je takový jako... Ne díky. Ještě se teda... Interested in my wares? You'll never believe. Normally, you put an elf, mayhap my eyes. Have you heard there was no warning? No. Of course, such rumours are best taken with... Shame there. I rather enjoyed hearing it said to descend. Sounds like the last thing we... Interested in my wares? Greetings. We see a great many customers given our location, so you'll have to forgive us if the ale run. The sword and staff is open for business. Pleasure doing business with you. No, tak tohle městečko teda nic moc. This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. Tak masku teda můžu sundat. This is quite a quandary. There are few places where I can let go and go anywhere. Počkej, to je na druhou stranu, ne? To jdeme k tý... K tý bráně? To nás tady proveze? Blbý. Říkal, že teda voda tedy tak pomalu, že to než tam dojedem ty vole, tak... A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? Do not test me. Mustn't lose my head. To je fajn, že ji nemůžu zaměřit. Potřebuji tu harpy. Tak, jsme doma. Tak první bychom mohli teda vrátit ten opál. Nebo orb.
Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? We shall have to decide which is the most... Počkej, ale to bylo možná vlastně v jiném městě, co? Počkej, ty vole, dneska mě to sere, ta hra, fakt mě to sere úplně. My jsme totiž dostali quest podpořte, který scháněl ten kamen. A teď on se po něm ptal ten druhý borec dneska. My jsme ho nechali udělat tu kopii a dali jsme mu tu kopii. No a stejně to po mně chtějí donést sem? Tak jim jako jebe? Nebo o co jde? Nevadí, jdem na tu coronation. It's pressing. We cannot do everything at once. Musíme si vzít teda civilní hadry. Ty máme doma. This ladder looks sturdy enough to climb. To se asi teda moc nevyplatí, no. Já jsem chtěl právě jen tak jakoby odbočit, zkusit udělat pár věcí, ale asi jsem spíš vyplatí nejdřív prostě dodělat si to a pak jít do další oblasti, protože ty vole, od té doby, co jsme dneska opustili tohleto město, tak to bylo spíš takový jenom jako nepříjemný. Nic jako extra zábavného. Jo, my potřebujeme vlastně večer. Já doufám, že to zase nebere tempo, no. Včera ho to už začalo trošku ztrácet. Jsme se museli blížit v tom paláci a schánět ty dopisy, to bylo takový jako suší. We must rest, though the sun is still. Tady máme truhlu. Já můžu takhle vyrobit i v truhle, jo, věci. Výborně. No, asi i tu stafu. Tak, za kapitánem. A crime committed here will see one confined to jail.
I've heard that jailers are paid a pittance, despite the hardships of their work. Then a bribe might avail us, should the time come. There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim. All shall change once we have attended the coronation. Tak on říká, že by se měli spoustu věcí změnit, jakmile se budeme účastnit té korunovace. If your majesty has any unfinished business to attend to, 'tis best you do so before we depart. A že jestli máme nějakou věc, kterou máme nedodělanou, tak bychom to měli udělat. Very well. The coronation is to take place on the morrow. We shall depart early in the morn, so your majesty would do well to get a good night's rest. Že vyrazíme brzo ráno. Master, pray leave this place. My body refuses to obey me. There is a voice within my mind. It commands me, sways my very will. Říká, že má v hlavě nějaký hlas, který prostě odvádí od její vůle. We must quit this place, your majesty. I fear our plans may fall to naught. Let us return to the tavern. Že tam má nějakou magickou ochranu nebo něco takového? No, to je ten synek té královny. On to kouká. Moc potěšený není teda. We've been had. We've been had? Co to je za vole? Jak to mám přeložit? We have been had. The false sovereign commanded the pawns at the coronation, proving his own power has arisen. Aha, že on, ten falešný sovran, ovládal všechny pauny, všechny ty pěšáky během té korunace, aby ukázal jeho sílu jako Rise. The pretender was wearing some sort of lavish necklace at the time. A že to byl schopný dělat kvůli tomu náhrdelníku, co měl na sobě. Tohleto info máme od Svena, toho syna té královny, co nám pomáhá. I imagine this artifact is the God's way mentioned in that letter. Jo, a že ten artefakt bude ta cesta boží, která byla v tom dopisu z toho batálu. Aha, ok. A že je šance, že to je nástroj, který má pomoct tady v tom, jakoby utvrdit, že to je falešný Ryzen. Že by to mělo totiž ukázat, že on jakoby nějaký schopnosti má, že jo. Alas, unless we find some way to unmake this God's way's power, proving your majesty's legitimacy shall be difficult indeed. A že dokud se nám nepodaří, jak jakoby unmake, jakoby jak vypnout sílu tohohle prostě přívěšku, tak bude, jakoby, když budeme legitimovat to naše dědictví, že to bude těžký. Allow me to speak to the agent we captured some days past. Perchance he knows aught of use. A že by mohl promluvit s tím agentem, kterýho jsme čapli, jak jsme ho zabili a pak jsme ho oživili. To byl fakt dobrý nápad a že by od něj zkusil něco zjistit. Never could I have imagined such an outcome. What manner of artifact is this God's way? I suppose 'tis pointless to ponder. Let us await the results of Captain Brant's investigation. Indeed, you are correct. Welcome to the... We serve all manner of fine ales here. Shall I pour you? Always a pleasure. Oh, what does this say? Shall we take a closer look? There is much we ought to tend to. If the information we pried from the agent is to be believed, there is a place in Batal devoted to the study of arts most queer. Jo no, neměli jsme vyrážet dál, protože on nám teď říká, že jestli máme věřit té informaci od toho agenta,
Takže v Batálu je místo, kde se právě věnují studiím takovýhleho typu jako magie. Takže on nás tam určitě pošle a budeme mít tu propustku. No jasně. Ještě jsem to tam doteďka volen zkoušel přijít na to, jak se tam dostat. I believe it is worthy of investigation. Should fortune smile upon us, Your Majesty may even discover some method of undoing the Godsway sword over the pawns. Říká, že stojí za to vyšetřit a že pokud budeme mít štěstí, tak by se možná mohli najít způsob, jak ho zbavit této moci ovládat ty pěšáky, ty pauny. Yet official dealings twixt Vermund and Batal are suspended, and 'tis no simple matter to gain passage through the latter's fortress. A zrovna nám říká, že bude těžký získat jakoby průchod, protože mezi Vermundem a Batálem žádný oficiální jakoby dohoda není. Fortunately for us, however, the agent was hiding this on his person. I bid you take it. A že ten agent, jak jsme ho sundali a pak oživili, měl u sebe tu propustku. Že si ji máme It is vzít. an entry permit, allowing passage through Batal's fortress. It even bears the crest of the Batali Palace. It must have been commissioned by someone with great influence. Jo, a že na tom permitu je dokonce vyrytý logo toho Batálu paláce. Že to musel získat někdo, kdo měl celkem vysoký vliv. No, výborně, jsme se pohli. Což je teda ale trošku jakoby špatná zpráva, protože já myslím, že to tady jde jakoby dělat svobodně, že se člověk může jakoby k těm místům nějak dostat, ale možná to půjde teda, možná jsme na to jenom nepřišli, jo. Ale jakoby bez toho permitu, jak se dostat skrz tu bránu, to bychom tam stáli doteď. I doubt any would dare impede your passage with such an item in your possession. A že to nikdo nebude zpochybňovat. There is one other thing, Your Majesty. With the permit came information I found most intriguing. A že s tím permitem, s tím povolením přišla informace, která je pro něj dost zajímavá. Oracle who once served in the Vermundian court now resides in Batal. A že nějaký orakl, který dřív sloužil ve Vermundianském dvoře, je teď v Batálu. This oracle foretold the coming of the Arisen and was banished from the kingdom when her prophecy displeased the Queen Regent. A že ten orakl předpověděl, že přijde pravý Arisen, ale byl vyhnán z království kvůli tomu, že to samozřejmě ta královna nerada slyšela. Indeed, 'twas by this same oracle's power that the agent in question came to know of Your Majesty's whereabouts. A že to bylo díky moci toho samého orákla, jak se ten agent dozvěděl, kde jsme. The oracle knows much of the Arisen. Should you make her acquaintance, she may be able to offer you aid during your infiltration. A že ten orakl o nás ví toho hodně, takže bychom se s ním měli jakoby skontaktovat. Že nám možná bude moct pomoct tou infiltrací. Port Krystal jsme dostali? Jo, že si to můžu jako někam placenout, pak se tam vždycky portnu. Takže to bych si měl placenout asi jakoby do toho domu možná, ne? Nebo jakoby k tomu domu. Shall we see how Harv village fares of late, Master? Pray, allow me to show you the way. Tak, Harv Village, to bychom klidně udělat mohli. Kde to je na mapě? Tady. Tady jsme mohli, to je kousek. You have our gratitude. Lead the way. Jenom asi trošku počkáme. Welcome to the start. We serve all manner of Ať fine vidíme na ales cestu. here. Shall I pour you a... Always a pleasure. Over here, if you would. You the Arisen? I've been looking for you. Ty jsi Arisen, hledal jsem Staň tě. wants to meet with you. Says he'll be waiting in his quarters. Že se s náma chce potkat Sven.
Aha. Tak tam bych ještě měl zajít. OK. A máme to jako quest? Nemáme. No každopádně měli bychom se tam jít podívat tak jako tak. Oh, sir, if you please, pray excuse my boldness, sir. Might I beg a moment if my master is in need of aid, you see, and I'm hoping you'll consider Nás poprosit o offering your pomoc, zatím nic assistance. důležitýho. Oh, thank you, sir. Might we continue this conversation somewhere more discreet? You will find my master's manor in the noble quarter. Pray, meet me there. OK. Mohli bychom udělat pár questíků, protože potřebujeme další levely. Takže když se nám tu nějaký v tom městě nabízí, tak proč by ne? A nejdřív zabijeme za tím Svenem. Já se mu zpátky svoje hadry. Predicament. I like to come here when I need a lonely place. Only person I believe in is myself. We shall remain here. Beg pardon, sir. Captain Brandt bade me ask aught of you, if you would hear it. However, it's a matter best kept from prying ears. Firstly, pray, take this. 'Tis a regalia sword, one of the kingdom's treasures. Dává nám nějaký meč? 'Tis my duty to guard it. Yet, I have stolen it from the masquerade hall where 'twas on display. Ten meč je jakoby jeden z pokladů tohohle království a jakoby úkolem tohohle frajera je ho hlídat a přes toho ho ukrat. A duplicate now rests in its place. A duplikát leží na místě, kde byl, jasně. Lest the ruse be discovered. To máme schovaný, jinak se o tom dozví. Generations of Amundian rulers have wielded it, though not in battle, of course. 'Tis a ceremonial weapon for use in parades and the like. Že je to zbraň na ceremoniály, není to zbraň na fighting. Disa's disdain for tradition has seen the blade suffer. 'Tis fractured and has lost much of its former luster. Že už je poničený a tak dále. Captain Brandt is of a mind to restore it, so that it might serve as a symbol of your authority, Sir Arisen. A že kapitán Brandt by byl schopný ho prostě znovu obnovit. Indeed. When the time comes for you to announce your ascension, having this sword at your hip would doubtless elevate your standing in the eyes of the people. A až přijde čas, kdy budeme chtít oznámit jakoby náš ascension, tak mít tenhle ten meč nám pomůže prostě k tomu, aby nás lidi viděli jako pravýho vládce. Having watched over the blade from I should be well glad to see it my hopes for our kingdom. OK, to je další quest, teď jsme jich nabrali dost. Tak, jdeme za Svenem. Tak on měl ten pokoj tady, myslím. I heard from Captain Brandt that you plan to make for Batal in order to continue your investigation. Že slyšel od kapitána Branta, že máme v plánu jít do Batalu a pokračovat s naším vyšetřováním. As for me, I've been looking into my mother's movements since last we met, and I happen upon this.
A že něco našel, když prostě se vrtal v těch plánech jeho Tis a matky. letter she discarded, only half written. Nějaký dopis napůl napsaný. It seems to be addressed to someone called Phaesus. A je pro někoho jménem Phaesus. I O passed tom už jsme an eye over slyšeli. it, though I failed to grasp its meaning, or what compelled her to throw it away. A že neví, co to znamená v tom dopise, co je tam napsaný, ani proč to ona odhodila. I thought it best that you have it. Mayhap you could glean aught from it that I could not. A že možná nám to bude k užitku, když ne mu. If you do, would you be so kind as to share it with me? A když se něco rozdíme díky tomu, jestli mu to můžeme pak That říct. is only if you have the time to spare. Pokud budeme mít čas. I am in no position to make demands, of course. Není v pozici, kdybys měl jakoby dávat nějaký prostě rozkazy. Ten kapitán by mohl něco vědět o tom dopisu. Možná bude i vědět, kdo by mohl spravit ten meč. Počkej, to tam blbě. For my liking. I shall do as you say. Tak, ty FPSka tady, to je pain. Let me get that. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. K tomuhle asi ještě nepotřebujeme guidance. To si myslím, že nám řekne prostě ten kapitán k tomu něco. Welcome to the We serve all manner of fine ales here. Čekáme? Always a pleasure. Ještě je brzo. Welcome to the We serve all manner of fine ales here. Always a pleasure. You have my fullest confidence. The way to Batal should be when you arrive. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Do not forget that we work to serve the citizenry. No. Tak ten o tom nebude vědět nic. Dobrý. Takže, jdeme dom. Jo ne, ještě ne, ještě ne. Ještě tu máme... Shall we visit the manor, as the maid bid? Follow me, sister. I shall guide you to the location. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Tohle mě zajímá, co po nás chtějí.
came, sir. I must confess, I feared you would not. Přišel jste, pane, já jsem se bála, že nedorazíte. But I forget myself. You must be wondering why I asked you here. Musí vás zajímat, proč jsem vás sem zavolala. To ano. I should like to speak with an acquaintance of yours, a child with whom I espied you conversing. A že by si chtěla domluvit schůzku s dítětem, se kterým viděla, že se bavíme. She is the spitting image of my young master, you see. It is my hope that she might take his place for a time, thereby granting him a reprieve from his sorry situation. Diana, would you paint my mother a criminal? Perhaps I ought to be the one to explain. Young master, Diana has the right of it, though the situation is not nearly so dire as she makes it sound. Říkám, jestli tomu něco důležitého, jestli to mám I překládat. seek only the freedom to leave my own home. Ona by se chtěla prostě pokecat s tím dítětem, co viděla, že se s ním bavíme, protože je hodně podobný tomuhle mladému borcovi. A ona by mu chtěla jakoby ulevit, aby mohl prostě nechylit z domu, aby to dítě předstíralo, že je ten master, okay. Ten, jakoby tenhle ten. My mother is bedridden, you see, and her mind is not so sharp as it. Whenever I am absent, she grows Jo, jasně. terribly A on má distressed. matku, která prostě, který není dobře, už nemá tu nejostřejší mysl a vždycky, když tam není, tak prostě jí se stresuje. Jo, takhle už to By chápu. leaving a look-alike in the house, would you be willing to lend your assistance? Jasně. Splendid. Thank you. 'Twas in the slums that I witnessed you speaking with the girl. Would you be so kind? Dobře. I should very much like to rejoin you, Master. Beg pardon, sir, but might I have a moment of your time? See, a friend of mine has an empty house, but wouldn't come free, mind. But the price is a fair one, and you'd have a place to call your own. Ani náhodou. Well, you Nám needn't chtěl prodat decide barák. this very... To 200 litrů, to určitě. My už barák máme, vole. Čekej. There is surely no fate more wretched than this. One day, I'm going to have... Supper and a night's rest is all I need. I want to go home. Shan't resist. Oh! Got something for me? No jo, ale vzpomínáme si, kde byla. Say, have I... On tady měl takovou malou sputku, jsem si předtím měl všem. Mayhap you will think this a... What might you need? Well met. I assume you'll be starting off with a mug of the good stuff. Many thanks. Tak přes den se nám bude hledat líp. Hoy, Arisen! Tady je. I was hoping you'd come by, so I could thank you again for all your... You wanted to ask... Byla ráda, že nás vidí a diví se, že teď tentokrát po ní chceme něco my. boy wants me to pretend to be him. A opakuje nám, co po ní jakoby chceme. I mean, I don't know. Besides, are you sure we can trust? All right, I'll do it. Že to udělá. But if I'm not very good at it, Ale jestli v tom it's nebude not příliš my dobrá, fault, že to není okay? její vida, OK? Jasný.
Shall we bring Miss Daphne to see Master Sebastian? Ano, ano. If you would be so kind as to follow me, I shall take you to the one you seek. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Times are hard. I'm barely scraping by. Can't make a living if I get myself injured. A generous heart. Může mi utéct. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Time was, you'd think that'd be on a cat. At least I've never beheld it. If we keep mixing, so. Pojď, dívenko. Look, young master. She's here. Podívejte, malý pane, je tady. Indeed. I could be staring No máte into a pravdu, mirror. je to jako kdyby se díval do zrcadla. Diana, will you dress her and instruct her in her role? As you wish, young master. This... What a kindness you've done me. Jakou velkou laskavost Now se I mi can go and prokázal. fetch a gift for mother. Jako můžu jít pro matku se na nějaký I'm dárek. hoping a little cheer will aid her in her recovery. And she was born there, you see. All is ready, young master. You need only finish your preparations for the... Máme pomoct se připravit? OK. A... Jakou mám pomoct? Let's see. Ah, I almost forgot. You know, I heard the safest way... The lands around Melve are rife with poisonous flora. I'd hoped to pack an antidote for the young master, but the shops had none to spare. 'Tis not only poison the plants inflict, but drowsiness besides. Might there not be a curative that accounts for both? Jo, takže medicínu pro něj, jasně. Tak ty má u sebe Nora. Well then, I must confess, I only hope I've not forgotten. You think I ought to bring some medicine and monster repellent with me? What precisely would you suggest? Tak koupím znova to na ten kemp, jenom já to nesmím zapomenout, tak mi to prosím vás připomeňte. My thanks. I'm certain these will come in useful. Now, I really must be going. Wish me luck. Take care, young man. Come back safe.
thank you for your aid in all of this, sir. I shall see about procuring you a suitable reward. Moc nám děkuje za pomoc. Já máme počkat a pak se tam vrátit. OK. Tak já počkám tady. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Quite the predicament. Won't someone do aught about this? Something smells divine. I'd more time than I know how to spend. I'd more time than I know how to spend. Už tam je? Oh, sir, the young master has not Jo, není to ono. returned. I beg you, find him and bring him safely home. You'll help him, won't you, Arisen? Jo, takže se domů nevrátil. A my ho máme jít teď najít. Ty vole, zase hledání děcek, jo. Dobře, no. Sebastian vypadal, že je v pohodě. If Master Sebastian is yet to return, perhaps we ought to make for Melve and search for him. Methinks I know the general destination. Shall I show you the way, Master? Tak jak je to daleko? Jo, tak, ale tak to musíme jít na druhou stranu A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. a vzít si povoz. Could have sworn I had ought to attend to. Wind blow me today. Almost nodded off for a moment there. Almost time to set out. Even after a day of rest. Ox carts make for relatively safer travel. 'Twould allow us to save our strength, assuming we're not attacked. This ox cart's bound. I'll not take you anywhere till I've had my due. Tady máš. No to se někdo veze. Greetings. This ladder looks... Surely I know another errand to see to. If Master Sebastian is yet to return, perhaps we ought to make for Melve and search for him. Methinks I know the general destination. Be ready. Our foes are armed. Master, I dispute. You there! Help me, please! The thieves have me surrounded. I can't get away. Dobrý. You truly are familiar. Ah, 'tis you. Thank goodness you happened To jste by, vy? or who knows what might have become of me. To jsem rád, že jste sem došli, jinak Bůh ví, co by se You ze have mě my stalo. gratitude, but do excuse me. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. This battle is ours.
regret. Tak, dobrá. Where are you going? We have reached our destination. Mayhap we can employ a cart for our next journey. I'm not taking any passengers just now, so... Musím počkat na další den, jo. Nemůžu se ho zavolat takhle, jasně. Dobrá. Ours is a party of women. This ox cart's back. I'll not take you anywhere till I've had my due. Here we are. Quickly now! Our master beckons. I am well aware of the particulars. Já nemůžu ptát, jestli by ten meč spravili tady, protože to by to mohli poznat. On říkal, ať se tady na to jako moc neptáme, že jo? Nebo že ho tu moc neukazujeme, lépe řečeno. Home at last. Welcome home, young master. Konečně doma? Vítejte doma, mladý pane. Thank you, Diana. Díky, Diana. I am glad Jsem it was rád, a že jsem hard zpátky. journey, but I found what I sought. A blue sunbright. The city. I only hope Mother will be pleased. A blue Oh no. Rather rare, though. Really? Je to, že ty baví se o tom dárku, který jí koupil. How very... I believe Miss Daphne is describing a book plate. The book in question will have... Indeed, the mistress has been very generous in her... For true? Oh. I think I could arrange that. I'm so... Yes. Well, as... All this racket. What's going on? Good gracious, what is the meaning of this? No, přišla mamka. A ptá se, co to znamená. Oh, you must be the lady who's been supporting the gracious hand. Thank you ever so much for all you've done for us. What precisely have you told this girl? Not a word, mistress. Good. As for you, girl, you need not thank me. 'Tis the... Do be sure to leave the house and fare you well, child. Know that where'er luck... Come, Diana. I would speak with you. What was that all about? Mother seemed awfully... I do wonder what that was all about, though I'm not sure we ought to pry. I scarce know what to make of this outcome. 'Tis a relief. What was that all about? To think the lady here has been... Are all the nobles so kind? Tak, dobrý, to bychom měli vyřešené teda.
Se měli sledovat toho žebráka, co? Tak máme se vrátit tady do té vesnice, to bych tak rád udělal. To máme. Tady, no, tak tam zajdeme. Shall we see how our village fares of late, Master? Ano. Follow me, Master. I shall guide you to the location. You have our gratitude. Lead the way. I'm not taking any passengers. This ox cart's bound for the I'll need to see some coin before I let you on. Počkej, tam dojdeme pešky. Protože když se nechám převést sem, tak to by bylo moc daleko, no. Takže jdeme pěšo. Bych nabral pár levelů a pak šel na toho drakata. Have we purchased all that we require? We ought to review the contents of our packs, just to be sure. We've got goblins. Ty neřešte, Parto, s těma už jsme fajtili spoustukrát. Tak, pojďme. To je ta vesnice, jak tam byl ten borec, jak nám byl hrozně vděčný. Aha. Avoid flame at any cost arisen. You will be doused in oil. You have my protection. Ale jinak jako je úplně jedno, no, jestli to máme na 4K nebo na 2K, fakt to není vůbec žádný rozdíl na té FPSka. Arisen. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet ravaged. Outstanding. Jdeme dál. Follow me, if you would. Thank you. Here, by way of thanks. Já jsem měl ty ruce chlupatý.
Ale jdeme nějak jako blbě trošku. I will hold the enemy still. I concur. My magics are yours to command, should you require the skill of a mage. To je nějaký drak. I learned of a forgotten rift. I enjoy tackling fierce foes and prefer... A common reward. Frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Je tady nic není, já myslím, že to je nějaká jeskyně. Now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. This seems a decent spot for a campsite. Surely a rest can wait till after we've examined our surroundings. Hold fast, Arisen. I will be with you in but a moment. Now then, which way? Let us trust in ourselves and proceed with caution. Get back here. Where do you think you're going, eh? Dobrý. Goblins, master. Hele, je tam. Excellent. I could have done no better. You would have us press on without delay? By your will, Arisen. Where you do not fall prey to the enemy's attack as we pass. You have my support. I think not. Proč je to jebnutý? Ale no tak dneska je ta hra nějaká. Stronger than I anticipated. No, to ještě nedáme. Když mají třeba ty tři životy, tak to asi jo, ale takovýhle to ještě musíme trošku levelit. Takže bychom měli poblíž na něj něco, co bychom mohli jako použít, ale o tom pochybuju.
Shall we see how our village fares of late, master? Pray, allow me to show you the way. You have our gratitude. We've got goblins. Careful now. I shall fly to your aid, master. Co mi říká, že teď už... Tak ještě já mu zkusím takto naložit ze spoda, kolik mu to dá. Well done. Your most priority is to douse those flames. I think not. Takový blbý terén tady ten shooter. Focus your attacks at its heart. Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done. Now, while the heart is exposed, will you have any hope? Must destroy every tool and tactic charging both. To ještě ne. Shall we see how our village fares of late, master? Follow me, master. I shall guide you to the location. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Takže na to zatím serem. I can't imagine we're in need of a campsite just now. We shall be ill prepared for battle if we rest overmuch. You cannot escape your fate any more than One might confidently... Sir Arisen, thank heavens you've come. Saurians have claimed the village yet again, if you can believe it. A že děkuji, že jsme přišli. Vítá nás a děkuji, že jsme přišli. Sorry, ani zrovna... Znova dějí problémy té vesnici. Jonas, this is the good sir I spoke of. Is that right? Then you did it once afore, eh? My apologies for the... Yet he speaks truly. Pray, cull the beasts as you did before, sir. I dare say you are the only... Ty oni chtějí po nás úplně to samé, co chtěli, když jsme... No dobře, tak jdeme. And ensure the village's safety. There, master! Saurians! Ice is our ally against such things. Well done. Saurians are no more, I see. That's twice you've come to our... You're more than a friend to heart. Truly, we cannot... Here he is! Jonas! This blasted beastren went and ventured. How many times have we... There can be no doubt. Forgive me. I... Trust a... Jonas! You would say that, wouldn't you? Ale on to svalé na na tu kočku tady. Na toho bístrana. Že lez do nějaký jeskyně a tak dále, nějaký protivný píčus. Jonas, please! There! I do apologize. But we mustn't let this sour your triumph. I do hope you shall visit us again. 'Twas a rotten note to end things on. I do hope Sir Fioran will be all right.
Don't bring trouble to my... All this worrying is giving me an achy. Tak, dobře. Kde v trojlíte? Já už jsem si říkal, že ti přivítnu ten drak. I'll take that. We might find a use for it. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Aye. Aye. For so long as we are united... Pro nás nic nového nemá? Okay. My bed calls. Buy a little something, won't you? Co máš? Hrozně drahý, ty vole. To se nem. Moc drahý to máš. Hope to see you again. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. Tak, najmeme novýho pouna. A nebo ještě čas? Ještě je vlastně asi čas, co? Well met, sir. How might I be of service? I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Tak počkej. Zpátky chceme dáme. In relation to that, I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Remain calm, else all will be lost. We've got them on the run. It's the mark of a champion to prevail with weapons. Hello? How might I be of aid?
Ale zatím ta klása mi přijde, tyjo. Nepřijde mi jako zas tak dobrá. Ten Valior mě zatím jako bavil asi víc, musím říct. Ještě to trošku zaostříme, no. Tak, no tady to asi zkoumat nemusíme. Tak jdeme back teda. I suppose we might as well gather what we can. Hear that thundering gate? It's a cyclops. No tak. Já se nemůžu zvednout, já nemůžu dělat nic. It shall be done. I am here to aid you. Spadne? Thank you, Elizabeth. I'm overjoyed to have completed the task my master set for me. Splendid. Splendid. I shall take this opportunity to observe our surroundings. No nic, ale, takže my chceme... Tak asi rovnou budu pokračovat. Jo. Takže si musíme jenom označit... Dobrá. Tady s cestou někde odpočineme. U ohníčku. No dawdling. The Arisen calls. By your leave. Tam asi odpočinem. Keep your eyes peeled as we cross. At least this bridge seems a sturdy one. By your leave. If we seek further knowledge of the Godsway, we ought to make for Batal. Pray, allow me to show you the way. You have our gratitude. Lead the way. S každým maso to nám asi moc jako, vole. Nebude k užitku.
Jo, ale já jsem si nekoupil to náčiní na ten kemp. No, takže to musím vzít zpátky do města, protože... Have you a Ale víme different si radši destination Káru, in mind, Master? že to by bylo jako voser. Very well. I shall follow your lead instead. The Arisen decides our path. We have but to follow. A nebo ji tady někde možná najdem, ale... Now, what might that be? We ought to take a closer look. Ale spíš asi do města. Já i si vemu věci z truhly, když tak na prodání. A zatím si vychutnáme procházku. Jasný, Mike, dobrou noc. Leave the finding of equipment enhancing materials to me, Master. I shall snip. Dobrou noc. Musíme se trošku prodejchat. As a matter of fact, I shall never forget the agony I felt at the coronation. We must needs uncover this secret power that allows for the command of pawns. Harpies, be on your guard. Well done. The Arisen has been put to sleep. Quickly, Arisen, you must regain your footing. Backstone Chant, to se nám hodí. Co teď sochy, dají se nějak rozbíjet, nebo něco asi? We can infer much of the lay of the land from here. Twould be a good place to take stock of our surroundings. True enough. Master, I discovered a treasure chest hereabouts during my last journey beyond the rift. Shall I guide you to it? Tak to jsme si to moc neskrátili. If we seek further knowledge of the Godsway, we ought to make for Batal. Follow me, Master. I shall guide you to the location. You have our gratitude. Lead the way.
just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Materials, eh? I shan't deny, they have their uses. We have slimes to contend with. Tím už jsme bojovali. Toho už jsme sundali. Arisen, are you all right? Many thanks. This is for you. Take it. Děkujeme. Tak to úplně nebylo nutné tam zajít asi, jo. Jako zpátky do té vesnice, já myslím, že tam bude třeba nějaký progres, nebo něco tam nějak představili. Ale nestalo se tak. Já tam tady s tou klásou takový furt jako... Mě baví ta zbraň, protože ta je dobrá. Dokáže hitovat více nemáků najednou. Asi počkám až to vymaxuju a pak uvidíme, jestli za to bude stát, anebo jestli se vrátíme k tomu Warriorovi. Tak, už tam budeme. What's up there? I can't make much out from here, but I've a feeling 'twill be worth the climb. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? I have a knack for combining materials that I hope you'll... V pořádku, pane. V pořádku, máme plnou partu. Nikoho navíc nepotřebujeme. I overheard some of the soldiers stand. Unless I am much mistaken, we have calls to visit a place not far from here. Perhaps we ought to go there first. What say you, Arisen? Tell is that's why they've been holding. I've got to wonder what, but I suppose I'm just. Proč mi to zrovna tady ukazovalo to s tím dopisem? Zvláštní.
There's a ladder here. We ought to put it to good use. Tak, jdeme domů, vyspíme se, dohýlem. Čapneme nějaký věci na prodání, jestli tam máme. Kdo nám to furt nechává takhle? I lack information pertinent to this task. We must rest, though the sun is still up. Tak, mají něco u sebe teď? Tak, uděláme si pořádek v těch věcech, ať to nemáme bordel. Tak, to bychom měli. Tak, výborně, můžeme, já jsem to zvládnout k sobě, ať to můžeme prodat.
Lots to do. Skilly ty můžeme udělat taky tam. Tak a my chceme jít přímo za nosem. Oof. My pack's grown rather heavy. Perhaps 'tis time we return to our base of operations and deposit. This ox cart's bound for the check. I'll need to see some coin before I let you on. Hit him. Hit him. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Peruse at your leisure, sir. Well, hello. Oh, there's always demand for weapons, particularly. Tak. Near the border, where quarrels occur every up. Tyhle za 13 litrů, když je o takhle malinko lepší, jo. To se mi prostě fakt nechce kupovat, sakra. To by byl lepší armor pro nás, ale my chceme být tady s tou klásou jako rychlý. Asi počkáme, uvidíme, co budeme mít v tom batálu. The day. Always a pleasure. No purchases to be made today, I see. Tak, jdeme si koupit ten camping kit, a nej nezapomeneme. Gold is a resource best spent judiciously. Welcome. If you think me a liar, then buy some. Jo, to nebylo u tohohle frajera, jo. And see the truth for yourself. Hope to see you again. Jo, to bylo u toho staršího, jak jsme mu předělali to děcko. Ah, you are... Need anything? Stop by again soon. Teď mi to úplně líto, že jsme toho kluka zachránili, ale to byl fakt tak debilní quest, to prostě to nějak stihnout nešlo, no už potom.
Regrettably, I am not equipped with the knowledge to guide you on that quest. You shall have to hide. Tak. Hire a pawn who is. Myslíte si, že teď už se něco změnilo a ten borec Would you mind coming over here? podle mě se jenom vyleze koukne na nás a půjde do piče. What's your problem? I don't believe I had any visitors. Be gone! I have no hospitality to extend. Možná musíme být třeba sorcerer nebo něco takového. Nevadí. This might be worth a read. Shall we take a closer look? Co jste si chtěli číst? A merchant, eh? Have you an entry permit? Hold a moment. That cart has priority. Říká, že máme povolení a že máme vydržet. is come! Open the gates! A že tohle ten kočár je priorita. A to je ten Lord Fausus. Tomu psala ta královna ten dopis. So, you seek to enter Batal, I presume? Go on through. Dobrá. Say, did you know? But I'd wager it's the work of bandits. Gotta be them coral snakes again, eh? Sir Lissandro's been iron hands in. Well, if they're not caught soon, we'll be... You ever heard of the... There's no lack of brigands looking to make some easy coin out on the roads. But what's scary about these coral snakes? Talk is, they fight though only fools turn to banditry. Why not live honestly if they've the brains for it? Že jsou zase nějaký monster na cestách, nějaký hadi nebo If you've co. a mind to catch them and make a name for yourself, you ought to speak to Sir Lissandro. Navíc jsou tam problémy banditi. Máme promluvit tady s tím borcem. Že grupa banditů terorizuje silnice. Jasně. They call themselves the Coral Snakes, and they are no common. Jo, takhle ten název toho těch banditů Coral Snakes. Já myslím, že to jsou nějaký monstra. Takže banditi, co si říkají Coral Snakes. A jsou to prostě svině. Dělají jim tu problémy. A jestli by nám nevadilo je chytit. Many thanks, sir. You all begin by scouring for their hideout. It must be somewhere near the highway. For that has been there. Mayhap you could learn aught by speaking with some survivors of the ring. Jo, a máme najít její pevnost. Jejich pevnost. If you've a mind to catch those... Perhaps you've a moment to spare. Not much going on. Got to rest my leg. A happy man is he who loves. Can't imagine living any other way. As a matter of fact, the events of the coronation are as vivid in my mind as if they occurred only yesterday. 'Tis most Many of us sit yet so boundless. It was she who decreed that no... Oh, how magnanimous her. Every day of peace is a boon.
I'm not taking any... Are you sure about that? No, budeme to moc urychlit, no. Takže ne, žádný cestující nebere. Look there. Methinks I spy aught of use. We ought to take a closer look. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. There's been more trouble, as if we needed it. Happened right near here, too. I'd bet my left boot 'twas those coral snakes behind it. Nowhere seems they've slipped past this checkpoint and gone right into Batal. Whether they put all that effort, if someone doesn't put a stop to them anon, we'll all be sorry. Takže tu šli ty banditi, co hledáme. Když šli přímo do toho města, do toho Batalu. They say you should be thankful for your life, but simply being alive isn't the same as living, eh? The trouble happened due south of here. 'Twill be those coral snakes again. I'm sure of it. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. So, after breaking free of the chains of slavery that once bound you to this land, you return of your own volition. To je ten borec, co nám na začátku pomáhal. Říká se mu Pathfinder. A on říká, že potom, co jsme rozbili ty řetězy toho otroctví, tak se nacházíme stejně znova tady v té zemi. Že jsme se vrátili. Dobrovolně. A že to je dobře, že rád vidí, že naplňujeme svůj jako osud. Máme navštívit Rockmouse's Borough v Bagbatalu. Alright. Shall we do as that personage suggested, and make for the Rockmouse's Burrow? Then follow me. I'll lead the way. You have our gratitude. Lead the way. Here we go again. We must focus on fighting quickly, whatever our discomfort. Of course. Tak ještě jenom se podívám. Tohle. Tam chceme jít. No, to už je docela v pohodě. To už mě zase docela baví. Ještě razíme do nového města. We mustn't allow ourselves to take each trial as it comes. I will protect you. We are to retreat then? Let us defer to the Arisens. Je hrozně divný, že ten dash prostě nefunguje.
No, ona má za chvíli vymaxovanýho mage. Then I shall remain by your side. Paths to victory are myriad indeed. That strategy never would have occurred to me. Truly? One can see well into the distance from here. The scenery of Batal is wondrous to behold. Shall be done. I am here to aid you in this. Nicely done. We've got them on the run. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? Stay with me, Arisen. Halt, if you please. Pojď, Nora. Pojď nás hilnout. Where you place your feet. A sharp incline is as like to throw us off balance as 'tis our enemies. Look out, Arisen! We're under attack! Ty vole. Which have any hope of it? We must employ every tool and tactic at our disposal. Well done! All together now. The attack has won. Strike fast and true, and our quarry shall fall. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. We will not provoke it. Power plenty. Strike me if you can. Quickly, Arisen. You must regain your footing. Our foe appears to have grown just as we must not give them a chance to recover. Strike fast and true, and our quarry shall fall.
fast and true, and our quarry shall fall. To on jako zdrhnul, no, ty vole. Já jsem ho chtěl dodělat. Having more of these to hand ought serve us well in battle. Red wolves! My apologies. Omlouvám se. I have a request. Mám takový žádost. Pokud by vám nevadilo si ji poslechnout. Ah, 'tis you. Thought my thanks. Okay. The day grows darker with our every... I shan't allow any further harm to come to you. It was excellent. I could have done no better. I can do no less in service to the risen. I concur. Výborně. I suppose I should thank you. This is for you. Now Jo, v tom dopise nám akorát děkoval, že jsme ho doprovodili. Can it be you are lost, or is the path to the dragon has many turns? But I can illuminate the way ahead if you so desire. Jako Horizon. You will find the path you ought to follow inscribed herein. Would you know the fate of another? I know only that which is already clear. This meeting shall not...
Trickster vocation. Jo, to je to povolání s tou... To není úplně pro mě asi. Ale budeme kásat již tak tady. Zde, přátelé. I know precisely when a curative is needed. Ale no tak. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Pray, light your lantern, Master. Asi by to chtělo. Si zakempovat. No, půjdeme ještě v noci? Asi ještě může. Thank you, Master. I only hope I did not disappoint. Look out, knackers! Ice is our ally against such threats. Tak jdeme na to místo, kde přepadli tu karavanu. Trošku necháme vydechat borce. My word. First blood's always the sweetest. You all right? Halt, I said! Who? Fight! Co to stojí? I'll have you! Pursuing yon bandit may well lead us to the fiend's hideout. Come, Master, there is not a moment to lose. Jo, jasně, tohle místo, to jsem říkal jasně, ale on sem přicházel strážně, já jsem si právě říkal, kdo to po něm řoval. Protože oni řekli první krev je vždycky, ta čerstvá krev první je vždycky nejlepší. A pak jsem přišel ty strážní a on to zalomil zpátky, jasně. No jo. As a matter of fact, curious thing, one of my former masters chose to hire only women. I wonder why. Each to their own.
Darren říkal, že jeden z jich těch hráčů, co jí měl, tak měl crew jenom z ženských a počasí. Oi! Have you lost it? A child was hurt during today's raid. On říká, co se stalo, že bylo zraněný dítě při tom dnešním raidu. Don't hurt children. A že oni neubližují dětem, že to je Don't tell pravidlo. me you forgot. Sorry. Must have slipped my mind. It's like that, is it? Huh? A týpek, že mu to That what you muselo gonna vlastně tell jako Lenzo? vyklouznout z paměti. He says we don't hurt kids. Hold it! Who's this then? We've got an intruder. I'll go warn Lenzo. Coming here was the last mistake you'll ever make, cuz. Oni si nás všimli, ptali se, kdo jsme. Boris, že jsme intrudři a že bude varovat asi toho, kdo to vede. It is but a flesh wound, yet enough to shame you. As the Arisen commands, so must we abide. Show some haste. Son of a... There's a ladder. Ah, excellent find. To docela bolelo, no? What's the hurry? When tarred, be sure to avoid open flame. I will protect you. Get back here, you spineless... Ty vole, taky mi mohla pomoct dřív Nora. Sakra. Jsem tam neměl jít vybírat tu truhlu, měl jsem jim pomoct. Tak stává se. Mayhap this ladder is here for a reason. Son of a... Assailants, master. I shall not fail you. That's well done. Tell is, what's happened up at the palace. Not sure what. To jaký bug video, nečekáš, že tam mám takhle brzo, nebo co? To vypadá dobře. The product of heedlessness. Tak budeme muset opatrně, dobře, dobře. Je jich tam hodně, jo. Dáme si to, ať se drží hezky u sebe. Ať jsme celá parta u sebe, ať to tam vyřešíme postupně.
There's a ladder here. Ah, be ready. Our foes are... Son of a... Jak tam stojí kousek tady? Asi když je tady vyřešíme a pak se posune, nebo nevím. Most impressive, Master. Poison ought to be cured with all due haste. Think you can run? I want to die. Not like this. Stop! Think you can run? Ty vole, co tam po nás takhle střílí? Nějaký výbušný vole šípy. Nějaký ze zhora svině? To přijítlo? Odkud to přivítlo? Son of a... Be ready. Our foes are armed. I shall not fail you. Take that. Come on! Don't I knew you would prevail, Master. We can yet afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. Outstanding. run! I ain't going to chase. That battle took more out of me than I would have liked. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. You scared? You should be. Get back in. Then I shall remain by your side. No. Am I going to make... Come on, this way. I need to get you out of here. That's what Lento said to do. If so, come on, you lot. You'll keep us all safe. They're already here. Run for it. On jim říká, že je musí odsaď dostat. Že to jsou instrukce, když by byla raidnutá ta eBayska. OK.
opportunities as they come, I say. We achieved remarkable synchronicity. Let us aim for greater precision with our next attempt. I don't stand a chance. Jo, tady ještě hodně, ty vole, máme tak málo toho heltu. My thanks. We shall accompany you now. Oni nám tady ty pomůžou. Super. Those coral snakes must pay. Give no quarter. This appears to be the coral snake's hideout. If we capture their leader, the other bandits might be brought to heel. Indeed, you are correct. Arisen, are you all right? Když se nám podaří chytit lídra, tak se prý oni vzdají. Ale jich je tady tolik, že vole... No, že nemám šanci. To jsme si měli doplnit, no. Nějakýho ohníčku v život, než jsme tam šli. I'd sooner not battle those with whom we have no quarrel. Yet if they mean us harm, we can but defend ourselves. True enough. Come on then. Come on. Don't come on then. Well fought, Arisen. Let us not get... U této klásy strašně chybí ten štít prostě, no. Nebo nějaký způsob nějakého dodge nebo něčeho prostě. At times, I find myself wondering why we must fight against our fellows. True enough. Come on then. Let's dance. Hugo! We're out of time, lad. We'll have to scarper. Hele, to je on, tady máme lídra. Oni totiž říkali ty pouni, oni se bavili ty pešáci o tom, že když čapneme lídra, že se ostatní vzdají. Time for you to make yourself useful. Že nastal čas, aby ze sebe udělal někoho užitečného. And it shall be the last. Goodbye, lad. Don't be sore. You were a fool, but a useful one. Ho využili, no, sráči. Arrest him! Lenzo. A job well done. It is unfortunate that their leader escaped, but I have Že je škoda, že utek ten jejich lídr. Ale určitě nebudou používat tady ten jejich hideout. We'll interrogate the lad and see what he knows. The coral snakes are still an enigma. Mayhap the lad. A za tomto obrce It was painful to behold how callously the leader treated that young man. He shed him like an old boot. 'Tis loathsome being the bearer of such ill tidings.
OK. I should be glad to assist you, Arisen. That's a good piece of gear. Shall we put it to the proof? As they say, 'tis the wearer that makes the wares. Over here, if you please. Goodness. We're higher up than I'd thought. Take care not to fall. Careful now. Tak máme nějakou zkratku tady. Water is nigh invisible in this gloom. No few times has a There's something down there. Is it safe to descend? Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Shall we do as that personage suggested, and make for the Rock Mouse's burrow? Follow me, Master. I shall guide you to the location. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. I know precisely when a curative is needed. Nepotřebujeme, děkujeme. Ale tady. Tady je oheň. I knew you would prevail, Master. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. A result to be proud of. Well done. Yes, Master. When their skulls are smashed beyond repair. Výborně. Tak. Odpočinek. No. Už máme trošku, už máme stan aspoň nějaký. Výborně. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours' sleep? Good sleep is the key to a good adventure. Výborně, to jsme potřebovali. Tak, máme správný quest? Jo.
Putting that aside. Prepare to engage. One of us must be drenched. Turn out your pockets. I'm taking the lead. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. The power of such a torrent is not to be underestimated. Perhaps we could find a way to utilize it. It's not how we do this, but when. I imagine to be most efficient and I did my best to match your skill, master. No dodělal ten vodopád? Nebo co se stalo? My word. Would you mind coming over here? I shan't let the bomb Follow me, if you would. Yet what choice have we? I'd wager there's aught to be found here. We ought to take a closer look. Oh, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Dobrá.
tom batálu zase vylepšíme vybavení, koukneme, co tam mají. Přidáme nějaký nový skilly, který se nám snad odemkli. Here we go again. We must focus on final victory, whatever our discomfort. Understood. I will protect you. Most impressive, Master. We've got them on the run. It's the mark of a champion to prevail with weapon shield. Ale zase jo, no, prostě mě baví ta stavba bojová, ta je dobrá. Ty vole, co to tady je? Počkej, já jsem... Nemám tam... Poison ought to be cured with all due haste. Focus. A moment of decision will spell out. Balance. It will prove a much easier target when lying prone. This battle will demand all our strength. We must stand together as we to seize victory. Čekry. Kurva. Je tam trošku škoda, že jsou ty postavy v tomhletom taky jakoby neobratný. Tyhle nějaký dodge nebo prostě něco. Už tam vidím nějaký trošku chybky, no. Po těch, jak už těch hodin to máme víc. Prostě jako, já nevím. Chybí tam tady při těch situacích přesně, když třeba ležíme na zemi a prostě nemůžeme se zvednout, vole 50 sekund, než se borec rozdejchá, mohl nás tam mezi tím pošlape, nebo třeba tohle, že se prostě tomu nemůžeme nějak vyhnout. Že dostaneme takový one hit prostě, no. Ten variator má aspoň ten štít, a když se správně natočí, tak může nějaký ten damage čím pokryt, ale tyjo. A nemůžu nic, prostě nic nemůžu dělat,
Furt nemůžu nic dělat. Furt nic, furt. Knock its feet out from under it and strike here it recovers. This battle will demand all our strength. We must stand together if we are to seize victory. Focus your attacks. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Yes, Master. I shall hasten to your aid. To best this behemoth, I shall heal you at once. Wait a moment. That was close. Možná poslední jenom na té ruce, ne? Grif do toho, jo. A to je ten samej totiž. This foe is nigh unstoppable when it's wrong. We must do all we can to prevent it from losing its temper. How are we meant to attack it without angering it? Tak, to vyšlo, tyhle, to byl slušný fight. Dva obři, nebo dva golemové do toho Grif, a ten Grif už byl naštěstí dodělaný předtím. A to mě docela potěšilo, že neměl jakoby ten život rozsetnutý, ale že to byl ten samej, se kterým už jsme fightili. A on prostě počkal, a když viděl, že jsme v situaci, že fightíme s ostatníma enemákama, tak se sem letěl přidat. Dobrý. To bylo dobré. Would you mind coming over here? Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. I suppose we might as well gather what we can. Gore harpies, Master. Ice attacks will soon see this foe felled.
the arisen. Byly nějaký jako lepší harpie, co? As a matter of Siviňuchy. fact, ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Follow me, if you would. This is most convenient. Well met. Does that make you be at ease? I bear you no ill will. My name is Manella, and I have the honor of serving as a go-between twixt Her Majesty and the guard. Takže se nemáme bát, že jakoby nemá žádnou zlý úmysly. Jmenuje se Manella a má tu čest sloužit nějakým prostě mu Let me buy you a drink. Majesty, nevím, nějaký ženský slouží. Její výsosti prostě. This way, master. To je to místo, kam nás poslal právě ten Pathfinder. Say, have you heard? Aye, they caught someone. Captain Benjamin's all bent up. Tell is, he's still interrogating the lad. Trying to get... Well, here's hoping it puts those... Pray, follow me. I hope those Why? Peruse at your leisure. Jo, to se kupuje za tyhle. Jasně. Tak mám červený. Sir? Do come again? Jestli tím pak můžeme třeba barvit celou zbroj. Here we are. The people of Batal, Her Majesty, Empress Nadinia, has long been troubled by this custom, but a practice so ancient isn't easily overturned. Aha, jasně, takže její výsost tady v Batálu je Empress Nadinia. A že Paunové nesmí vůbec do toho města vstupovat. Ty vole. A že to samotnou tu její výsost štve. Tu Nadini, ale že s tím nemůže nic udělat, protože jsou to starý prostě pravidla. Many are unhappy about the existence of this tavern, even though it lies outside the capital, simply because it was established as a place for pawns to gather. Aha, a spoustu lidem se nelíbí ta hospůdka. Zvlášť i když je to prostě mimo to hlavní město, protože je to místo pro ty pauny, pro ty pěšáky, aby se měli kde scházet. I know not what manner of person you are, but if you would aid me in my efforts to make the people of Batal more accepting of pawns. A chtěla by nám, aby jsme jí pomohli přesvědčit lidi z Batálu, aby víc akceptovali ty pauny. I would be glad to offer you a residence is a bargain more than fair. For those who hold such permits may remain in Batal without having their activities questioned. What say you? Glad I am to hear it. Simply show it to one of the sentries and you'll be granted entry to the capital. Oh, and if you encounter any troubled Batali along the way, I bid you assist them. They are harsh in their persecution of the pawns, but were they to be aided by the targets of their ire, mayhap a few stubborn hearts would soften. A simple plan, I know, but 'tis the only one available, or so it seems to me.
I bid you good fortune, Sir Arisen. Nám dala nějakou propustku, aby jsme se do toho kapitolu dostali. Potom říkala, že když potkáme nějaký jakoby drsný batajany, tak jim máme pomoct, že by se jim mohlo kvůli tomu dostat pár zatvrzelých srdcí. OK. Počkej, můžu tady odpočinout? Mayhap this ladder is here for a reason. Tady asi We ne. ought to put it to good use. Oh, well. Aren't you a fine specimen? Might I trouble? You're the very picture of hell. Jste prostě I dare pokecat say, s náma. have you ever crossed paths with an asp? If you, not only do they spew venom with abandon, but truly remarkable behaviour. Thus, my task for you. Might you be so kind as to return to me afflicted with asp venom? Nějaký vosí The opportunity to study the poison's effects on a... Co jsme pak mohli udělat? Máme se nechat píchnout vasou. Taká to nebude asi taková vasa, kterou my známe. Mayhap you will think this a trifle, but All knowledge of this, God's way, stems from the forbidden magic research laboratory, which can be found here in the town. Pathfinder nám říká, že to už co víme, že ta boží cesta, ta magie toho náhrdelníku, kterou měl ten falešný sovereign, tak tady je research laboratoř, prostě laboratoř, která zkoumá tu magii. However, you would do well to first travel to the Batal coast and seek a man named Ambrosius. Ale nejdřív, než tam půjdeme, tak by bylo dobré jít do pobřeží starého Batálu, nebo Alta Batálu, a najít muže jménem Ambrosius. For as a researcher of this laboratory, he will doubtless be able to answer many of your questions. A že on pracuje v té laboratoři a měl by být schopný nám odpovědět na spoustu našich otázek. Oxguards Okay. make for relatively safer travel. Twould allow her. Say, have you seen any statues about? Tell is. No, Quite to a ten number. suchař. Here's the curious part. Would that I'd gotten my hands on one. Those statues. Those statues fetch the fines. No, to není on. Welcome and well met. If you seek lodgings in Batal, look no further. As a discerning customer like yourself will doubtless appreciate, we offer excellent service at a fair price. Za fair cenu za 9990, to se postral, ne? Do come again. Fancy a look at my wares? Tak to dodám. This might be worth a read. Let's have a look then. Ah, yes. You're the one who aided us in storming the coral snake's hideout.
Jenom je zvláštní, že oni říkali, že sem nesmí pounové ty pěšáci do toho města, a přitom jsem s támanama jako šli. A Benjamin to je ten, co, jak jsme jim pomohli vypořádat se s těma banditama. Že vysíchal toho mladýho Huga. Ale nechce nic říct. A on chce, aby jsme si s ním promluvili. Že to vypadalo, jak kdyby nás poznal, jestli se známe nějakým způsobem. OK. Tak kolik to stojí u vás? No, za 2 litry, ty vole, první ještě, že jsme neodpočívali, to už je ta normální cena. Já bych chtěl to město vidět v noci, to bude určitě pěkný. Though our foes were familiar, our tactics were most novel. 'Twas an edifying journey, all in all. Up we get. We can expect a busy night. Shall we check our packs and be off? Feeling rested, I trust? By and large, the people of Boy, what's your problem? Walking about with pawns in tow, I mislike that. No, on se nás ptá, že proč jdeme ve městě s pěšákama. Bet you're as prejudiced as the rest of your lot. Well, got something you want to say? Save it. You're not welcome here. Suppose you didn't know, but I've got a heart of gold, me. I'll give you a chance to redeem yours. All you've got to do is prove your mettle against these sods alone. That is. If you're bested, then we'll take all you've got. It's only fair, ain't it? Put your back into it! Well now, quite the brawl we're having here. But I must say, these odds are rather craven. Did you leave your honor at the door? And who are you supposed to be? You a friend of this one? Nay, I'm a sellsword. Coin On is říká, my že to only není ally. fér prostě a tak dále, když jdu na nás 3. It's not my conscience that called me here. No, no. I simply cannot stomach. Is there even one among you with the grit for a proper duel? What'd be in it for us, eh? The fact that I'd refrain from breaking your... That's not quite the reaction. Ragnall. You're... Well, 'tis clear, but I trust you'll have no complaints so long as there's only one of us. Aye? Oi, bring it out! Where's that reprobate gotten off to? We'll see if you can escape me a second time. Show them your mettle! No mistake. That's quite enough to the poker by the soul. Když dostává hrozně. I don't believe it. You're a bloody menace, you are. Tam šlo o to, že týpek chtěl prostě nám navrhnout, že když sami sundáme 3 z těch jeho kámošů, takže nás nechají jít, jinak nám vemou všechno. Tady ten borec se nás zastal, přišel silnější borec, toho jsme zvládli a on uznává, že se umíme vytkařit a nechávají nás bejt. Taký kočky zákeřný. Fine work that was. Pray, save your thanks. I've no need of it.
Že bude musí poděkovat, že to nepotřebuje. After all, judging by the skill with which you won that duel just now, I dare say you'd have bested those louts even if I hadn't intervened. Takže podle toho, jak jsme zvládli ten duel, že bychom určitě zvládli ty 3 najednou. I suppose that coward knew he was no match for you in a fair fight, so he had that beast take the beating for him. At any rate, 'tis safe to say you've piqued my interest. I hope our paths cross again. Of course, I can't promise I'll be as amicable then. Takže jsme zaujali jeho jakoby, že jsme ho zaujali, takže se ještě potkáme. I'm sure till next time. One cannot help but wonder about that Sir Ragnar. Who is he really? Well now, I'm not sure. Dobrá. Tak, co nějaký ty armory, ale? A mohli bychom vylepšit skilly v gildě, tak to asi uděláme první, ne? Hoy, looking to... No need to overthink it. You can change it on a whim. You've not, hell, got any finding... Share? To já asi vyměním to Thieves Hunt, to mi přijde takový k ničemu to vysávání té staminy. Tohle vypadá dobře. Tak, teď má trošku lepší ten heal. No, ale máme u ní fakt spoustu těch bodů. Já naučím aspoň tohle z toho.
Já teď vyměním a dám tam to Lightning Affinity, místo tohohle. A na heal nám bude stačit tohle. Many thanks. Greetings. Sir Manella would speak with you in the palace. Pray seek her out at your earliest convenience. No, Manella s náma chce mluvit v paláci. Dobře. Tak, to už jsem měl. Teď se pojďme mrknout na ty armory, ty zbraně. Že fakt bych si dal nějaký lepší armor. Má zbraně, tak na to si možná kouknu jako první. Just tell me what you need. Že proč to kopá, když to má ty staty horší, co? Ty vole. And I'll see it done. You're welcome. Not buying? That's just as well. Me? Now, this hardly bears saying, but don't you... Moc to toho pro nás nemají. Mně se mi to jako moc nelíbí. Ale ta kápe se mi líbí, to se ono. Dare try to... Take anything without... Já ty se mi líbí, ty jsou dobrý. Paying for it for...
Takže ty kontener bude vypadat jako jinak. Jo, asi ano. First. Tak, co má pro mage? Always a pleasure. Interested in my wares? Nic extra. What are you staring? Just tell me what you need. Spíše zvláštní, že mají tady pro nás sice nějaký další tyhle ty spéry, ale jsou jakoby horší, ty vole. Dost. Ale zase mají prostě jinou váhu, jasný. And I'll see it done. Jo, ale já to asi nemůžu. Mrazový element není špatný, no. To si asi necháme. Uvidíme, no, musím to otestovat. A tady ty prachy vydělá docela dobře už. Když jste udělal několik questů po sobě, tak... Tohle mi budou asi hovnu, ty prodám. Tohle to si ještě nechám.
Vylepšeno. You're welcome. A customer then. Dobrá. To by bylo, přátelé. No nic, máme půl čtvrtý a si to půjdu zabalit. Už jde na mě i docela únava. Budeme pokračovat zítra. Tak jo, dali jsme nový skilly. Už skoro máme tohle povolání vymaxovaný, což je dobře. Už máme i noru. Takže pak to možná zkusíme přepnout u té nory na toho sorcerera. A uvidíme, jestli bude lepší mage nebo sorcerer pro tu naší partu. A budeme pokračovat dále. Jo, tady takhle už vypadá docela dobře frajer. Jsem rád, že jsme tu našli aspoň nějaký ten armor. Dobrá. Tak jo, přátelé. Dneska to bylo teda trošku, si myslím, že slabší. Dneska jsem tam našel první taký momenty, kdy to bylo taky trošku jako frustrující, ale tak to jako muselo přijít, no. Spíš je škoda, že jsou takové rozhodnutí, které se daly prostě rozhodnout jinak a myslím si, že by to mohlo být ještě jako fakt v některých věcech lepší. No, uvidíme, co nás bude čekat zítra. Každopádně, přátelé, moc vám děkuju za společnost, že jste se dívali. Mějte se hezky a já se na vás budu těšit zase příště. Do té doby, peace.